Vítejte u dalšího dílu, teď už je to druhý díl série Let's Play na hru Farming Simulator 2013. Budeme pokračovat tam, kde jsme skončili, jelikož to nahrávám v jednom kuse a ty díly pak rozděluju. Takže doufám, že se díl užijete, tak jako já. Budeme později potřebovat. Máme tady vleky přívěsy na hnůj. A máme tady i tady přívěsy na tekutý hnůj a tady máme tady tu sekačku Amazon Profi Hopper, stojí to, no já jsem říkal 5000, stojí 3,5, takže ještě levnější. Teď máme tady vlastně nástroj jako sekačku na traktor, což je už dražší. A zabírá to tady větší plochu. O dost větší plochu, každopádně je to dražší a s ohledem na to, že máme pouze 11 000, tak bych volil spíše toto, ovšem je to velice pomalé a malou plochu to zabírá, ale přeci jen těch 7,5 tisíce a teď na začátku jsou peníze opravdu velice potřeba. Vidíme, že nám kombajn opět sklidil dostatek té úrody, abychom tady mohli krátka potřebuji vyprázdnit, takže sem opět zajedeme s vlekem a počkáme. Máme tady na začátku velice malé pole, ovšem si můžeme kupovat další pole, které potřebujeme. V průběhu hry se nám ukáže, že třeba je nějaká aukce na nějaké pole, což znamená, že to pole bude třeba levnější, nebo třeba to, kdo přihodí víc, já teď nevím, já jsem tady tím nikdy nějak neto, vždycky jsem si šel koupit to pole normálně, takže si dáme R-ko. A tohle pole stojí 24,5 tisíce. Všem tolik peněz zrovna rozhodně nemáme, takže a to si musíme počkat. Mimochodem, máme tady i máme tady i PDA. To spustíme Ičkem a klávesou 9, opět ne na gum klávesnici. Klávesa 9 nebo Ičko, dlouhé Ičko, myslím, se ukáže vlastně jakoby další strana nebo další možnost toho našeho výběru. A mačkáním opět krátkého Ička si měníme jakoby kategorie. A teď máme tady mapu, tady máme předpověď počasí, kterou pokud jste si zvolili obtížnost jako easy, tak vlastně se tady předpovědí počasí nemusíte příliš zabývat, ale pokud jste si zvolili jako těžkou obtížnost, tak ty počasí jako déšť nebo sněžení se budou objevovat častěji a za deště nebo sněhu, nebo nevím, jestli je tam sníh, ale za některých špatných počasí se nemůže sklízet. Tak dále tady máme ceny. Je to tady ceny, za které jsou jisté určitá místa ochotný odkoupit vaši úrodu. Všechno se udává na tuny, což znamená po tisících vidíte, že já mám zrovna ve vleku jako 3 tuny pšenice. Což znamená, že tady máme farmářský obchod a teď se nám ukázalo další mise. Tak tady tu rozhodně nebudeme schopni udělat, protože tady máme vlastně převést palety jablek na správné místo. Hodně 5700, ale potřebujeme na to jakoby nakladač s možností jakoby nakládat palety. Což odmítneme, protože to rozhodně nemůžeme udělat, na to bychom potřebovali moment, já tady front loaders a potřebovali bychom například tohle a tohle, což by dohromady dávalo 26 800. Máme tady ovšem i jiné, ovšem ty jsou dost dražší, takže nejlevnější varianta je 26 800, na což rozhodně nemáme. Takže zpátky k tomu PDAčku a k těm cenám.
Máme tady ten farmářský obchůdek a ten by pšenici, což je tady víc, byl ochoten odkoupit to, co mám asi za nějakých 3300 něco, což je hodně málo. A opět dlouhým míčkem nebo devítkou si měníme jakoby strany, máme tady i jako hospodu, mlýn a přístav a také vlakové stanoviště nebo vlakové nádraží. Nejvíce tady se prodává tady kanola, což je tady řepka, kterou můžeme sázet hned tady na začátku, což asi budu sázet jako příště, jelikož se prodává opravdu za hodně. Nejvíce teď z hospoda 2474 dolarů za tunu, což je hodně. Ovšem řepka, hops, kombajník nám opět nasklízal tolik úrody, že musíme opět zajet s vlakem. Mimochodem ta řepka, když si ji teda sázíme a potom sklízíme, tak je o dost nižší úroda než například u pšenice nebo ječmene, což je, no jako, což je celkem blbý, ale na druhou stranu je to pochopitelný, jelikož ta cena je opravdu vysoká u toho. Je to vlastně nejdražší obilí, které prodáváme, které se dá tedy prodat. Ale je tady i možnost, kdy můžeme vlastně zvýšit, jak to říct, úrodu nebo množství úrody, kterou vypěstujeme, a to pomocí buď hnojiva, což jsou tady ty leky na hnůj, a nebo pomocí postřiků, což je asi tohle, nevím přesně, jestli je to tohle. Tady co to je určitě, přímo to tady píše, jsou fields, což jsou jako pole, ale tady ty dva nevím, jestli je to jako na trávu, protože tady píšou o rostlinách, ale ne o úrodě na poli. O úrodě na poli tady píšou tady a je to o dost dražší než ty ostatní. A vidíte, že tady ty dva zabírají úplně stejnou šíři 36 metrů. No, každopádně já vám doporučuji například tohle. Tady stojí vlastně jako jenom nádržka, kde si můžeme vlastně plus 1050 litrů té náplně do postřikovačů, a doporučuji vám třeba tohle si koupit, je to 28 900, ale o dost to tedy zvýší množství obilí, které tady vypěstujeme. Tak fajn, koukám, že nám to políčko už celkem orá, moment, já jsem si teď sundal. Mimochodem Gčkem měníte tedy, pravo dole máme ten traktůrek a měníme si vlastně ten nástroj, jestli ten vpředu nebo vzadu, a Kvečkem si odpojíme Black a jdeme si zapřáhnout kultivátor, jelikož se sklízením nám už kombajn pomalu končí, nebo už je spíše u konce přímo. Jdeme si zapřáhnout kultivátor. A musíme tedy pole zkultivovat a tím bude tedy připraveno k dalšímu sázení. Tak jo, vidíme, kombajn už skončil a vezmu si tenhle traktor a opět háčko, abychom mohli dělat další věci. Přepnu si tedy na kombajn a očkem si teda vysunu tu trubku. A budu si to tady vysypat do toho vleku. Tohle kombajn je opravdu ten nejslabší ve hře. Co tady myslím. Je nejpomalejší a no zkrátka je to hrůza. Takže si koupíme nový kombajn, tak to bude velký den, protože to ohromně zrychlí naši produkci. Tady si ho třeba zaparkujeme. Řekneme si to, jo, no třeba sem.
Ale traktor je opravdu taky velice pomalý. Jo, mimochodem, ještě předtím, než tady budu pohybovat s těma traktorama, máme tady čtyři tady ty traktory. Uf, nevím jak vy, ale já rozhodně čtyři nepotřebuju, mně stačí jeden nebo možná dva. No, mně stačí spíš jeden. To je znamená, že si teda přepneme tady k traktorům. Opět klávesa P, otevřeme tady ten obchod. Najdeme si tady ten traktor a prodáme si ty tři, jeden, dva, tři. Vidíte, že nám tady krásně se zvedly peníze. A tak si říkám, že máme asi dostatek peněz na to, abychom si koupili tohle. Jo, super, no vidíme. Vidíte, koupíme si tady ten postřik. Bylo nám pouze tady necelých 5000, ale nevadí. Jo, opět si tady zresetujeme ten nástroj na naší farmu. Tak, tady přímo za mnou se objevil. A tohle se bude určitě hodit. Mimochodem, tady ten traktor není schopný vlastně vozit jiné zařízení než ten malý vlek, protože když si to tady vezmu, tak vidíte, že to hrozně převáží dozadu. A je to zkrátka nepoužitelný. No, ten cestí stroj by to ještě snad zvládlo, ten je malinký, ale tady ty větší zařízení to asi určitě ne. Takže já si teďka jedu zapřáhnout vlek a jedu si ho vyprázdnit do sil, abychom měli nějaký prostor a mohli vlastně sklízet nebo měli kam dávat sklízenou řepku. Jinak, podívejte, kdybych teď něco řeknu o tom, jak si vlastně nahrávat nějak víc peněz hned na začátku. Samozřejmě tady se jedná o obtížnost easy, tedy lehkou. Kdo má těžší, tak těch peněz dostane míň, ale taky něco přeci jen, co se určitě hodí. Takže první věcí je tedy prodat některé ty traktory, se kterým teď jedu já. Já jsem si tady nechal jenom tenhle. Kouč tady huláká podat. A čímž je tedy prodáte a nějaké peníze se vám tady přičtou, čím si můžete koupit například ten postřik, který se určitě hodí. Tak, tady si to vysypeme. Já to přidal do těch sil. A další možností je půjčka v bance. Na obtížnost nejtěžší. Myslím, že jste automaticky v tom nejvyšším možném dluhu. A nemůžete si asi nic koupit od banky. Nevím to jistě. Každopádně něco dlužíte bance, ale myslím, že na téhle nejlehčí obtížnosti také něco dlužíme té bance, ale asi o dost méně. Takže to je další možnost. A poslední možností, tedy další tou možností, no teď jsem zapomněl, jo, takhle, když dáme Ičko a dáme si statistiky, tak vidíme, že tady máme hodně úrody uschované v těch našich silech, máme tady třeba 20,22 pšenice, pšenice jsme tam teďko dohodili asi 5 tun nebo kolik, a barley máme tedy ječmen, máme, no to vidíte, 17,7 tun. Pak máme řepku, kukuřici, brambory a cukrovou řepu. To všechno, když prodáte, s tímhle vlakem se teda najezdíte mimochodem. A no, když to všechno prodáte, tak celkem dost peněz plus, ups, tady už nám to oral, plus tady v té bance, když si půjčíte peníze, tak celkem dost vyděláte, nebo dost peněz budete mít z toho. Tak fajn. Ups, máme tady další, opět potřebujeme tedy ten náš, ten s těma paletama, který nemáme. Takže to opět odkliknu. Tak, jdeme si tedy zasadit nějakou úrodu. Vidíte, máme to úplně prázdné, ovšem když zapřáhnete hned toho zaměstnance, tak
se to jakoby přičítá k ceně té jeho výplaty, dá se říci. Ovšem můžeme si to doplnit, zajedeme si tady k těm paletám a dáme si R-ko, čímž si tady doplníme ten zásobník a jedeme tedy na pole. Klávesou O, samozřejmě jako to vidíme vlevo nahoře v té tabulce, si měníme to, co chceme sázet. Máme tady i trávu, kterou vám nedoporučuji sázet na pole, jelikož vám to vlastně změní to pole tady na to zelené, čímž jakoby to pole smažete. Ale samozřejmě ta tráva tam taky k něčemu je, jelikož když ji můžete jakoby osekat a potom sklidit a dát jako krmivo pro zvířata. Každopádně dám si tam teda tu řepku, což je toto. Opět zapřáhnu tedy toho zaměstnance, abychom mohli dělat další věci. Tak, už nám to krásně sází, vidíte, jak se mění tedy ta textura toho pole nebo ten vzhled. A co teďkonc? Teďkonc si pojedu tedy do té banky půjčit nějaké peníze. A banku nemáme přímo tady, takže musíme třeba do obchodu. Že s tímhle traktorem nic moc. Ní ostatní tam... No podívejte, udělám to takhle. Zkusím tedy, jestli tady ten udrží aspoň ten zecí stroj, což by měl, myslím. Tak počkáme, až tady dokončí tohle řádku. Tady ten traktor je o dost rychlejší, tam čím bych tam jel. Ještě zítra, takže dáme háčko, čímž vlastně zaměstnance jakoby zrušíme. Jo, nastoupíme sem a uvidíme, jak to udrží. Tenhle traktor se rozjede, to je něco hroznýho. Ještě kousek, kámo. Tak, necouváme. Uvidíme, jo, jakž takž to udrží. Nepřevažuje se úplně dozadu, jako třeba u toho postřiku, takže v pohodě. A tuhle hrůzu dáme zaměstnanci. A sami se vydáme tímhle skvělým, ono s lepším traktorem, než má on. Takže, abychom tam tady byli nějak něco rychleji, tak máme to záběží vepředu, uvidíme. To nějak tomu vadí, nebo... To zdá, že jede stejně rychle. A jedno vezmeme takhle. Tak, jedeme tedy do městečka, které tady jedno je na té mapce. To je malinké městečko, je to... No, městečko, je to spíš vesnička. Máme tedy i nějakou dopravu umělou, takže to nemáme pocit, že jsme tady úplně sami, máme tady dokonce i lidičky, ale nemůžeme tady srážet, protože nima jenom projedeme. Je to spíš takový ghost town, než věsnička tady to. No, nevadí, každopádně. Tady máme tedy obchůdek, kde si můžeme kupovat nové věci. Když tady budete chtít prodat nějaký určitý stroj třeba a máte jich víc, tak s ním musíte zajet sem do tohle čtverce a jít sem a R-ko, čímž to prodáte všechno, co je v tom čtverci. Můžeme jít i do obchůdku a koupit si tady nějaký věci, čímž otevřeme tady ten obchůdek, tady tu stránku s tím obchůdkem. Tak a já jsem sem, máme tady teda nápovědu, což nám řekne to, co jsem říkal, že tady můžeme koupit a prodat nějaké věci. Jdeme teda k bankomatu a máme tady tedy přehled o našich financích. Takže utraceno za nové stroje, nové věci, že jo, 28 900, což byl ten postřikovač. Livestock, což jsou tedy zvířata, to jsem žádné nekupoval. Construction, což jsou tedy objekty, které můžeme umístit jako skleníky
a tak dále. Nic takového jsme nekupovali. Vehicle running, což jsou vlastně peníze za údržbu, což máme zatím $82. Property maintenance, což je peníze za údržbu těch skleníků a dalších umístitelných objektů. Zatím žádné nemám. Wage payment, což je vlastně výplata těm zaměstnancům. Dále harvest income, což je prostě peníze za prodej těch obilí, které jsme sklidili. Zatím jsme žádný neprodali, žádné mise jsme také neudělali, takže nula. Ostatní 22 293, což jsme získali za vlastně prodej těch traktorů, myslím. Asi jo. No, celkem jsme tedy v mínusu, protože náš zisk je 22 tisíc a úbytek je přes 29, což je mínus 7,5 tisíce. No, takže dlužíme 50 tisíc. Ale můžeme si koupit, teda půjčit dalších 5, 5 a 5 a 5. A půjčíme se, co to dá, co to dá, co to dá. Děkuji vám za slídnutí, doufám, že se vám video líbilo. Jestli se vám líbilo, tak dejte like, odběr nebo napište koment. A u příštího dílu zase čau.